Já zakašlu, já? Ne, to ne. Já vím co, tak já vím bafu. Ne, jdeme loupit. Děnečko by vržou botičky. No ne, tak takhle toho chuzlatej nepůjde. Aha, proč by to nešlo? Nechoďte za mnou, jděte pryč. Vy mi to bez toho všecku kazíte. Praštil někdo tak hrozně do hlavy, ale pšt, to nic, já vzduchu.